Párování dálkových ovladačů Herman. Dostali jste nový dálkový ovladač a nevíte si rady, jak ho napárovat na ten původní? Pojďme se spolu na to podívat. Vezměte si stávající a nový dálkový ovladač. Na stávajícím dálkovém ovladači zmáčkněte tlačítko naladěných vrat a držte jej. LED dioda začne blikat červeně a modře. Na novém dálkovém ovladači zmáčkněte tlačítko, na které jej chcete naladit a držte do té doby, než modrá LED dioda začne rychle blikat. Tento zvolený postup použijete pro motory Promatic a Supramatic série 3. Pro čtvrtou řadu těchto motorů se postup liší. Pro pohon Supramatic postupujeme následovně. Zmáčkněte a přidržte tlačítko PRG. Jakmile se objeví 2 nuly, šipkou nahoru zvolte 11 a zmáčkněte tlačítko PRG. Číslo 11 začne blikat a v tuto chvíli podržte tlačítko na dálkovém ovladači. V momentě, kdy číslo 11 začne rychleji blikat, můžete uvolnit tlačítko na dálkovém ovladači. Proces párování je tímto dokončen. Poté zmáčkněte PRG, šipkou dolů přejeďte na 2 nuly a potvrďte PRG. U motoru Promatic 4. řady postupujte tímto způsobem. Na motoru zmáčkneme průhledné tlačítko P, LED dioda začne blikat a v tu chvíli zmáčkneme tlačítko na dálkovém ovladači. Jakmile červená LED dioda začne blikat rychleji, uvolníme dálkový ovladač. Pro ukončení párovacího procesu zmáčkněte 6krát za sebou toto červené tlačítko. Funguje vám ovládání vrat po zhlédnutí tohoto návodu? Pokud ano, je vše v pořádku. Pokud se vám to i tak nepodařilo, můžete se na nás kdykoliv obrátit.